Úřady uvádějí, že ve Spojených státech se stane zhruba 17 000 nahlášených nehod každý den. V drtivé většině z nich nedojde ke zranění. Často se jedná o ťukance na parkovištích, lehké srážky vinou přehlédnutí nebo špatné odhadnutí situace. Dnes se zaměříme na příběh, který v roce 2022 zpočátku postavil Ameriku na dvě poloviny, ale velmi rychle došlo k veřejnému odsouzení viníka a během soudního líčení obyvatelé USA doufali vesměs v co nejvyšší trest. Uvidíte, že prokázat samotnou vinu bylo nesmírně obtížné. Vražda se totiž nestala zbraní či nožem, ale autem. S úmyslnou dopravní nehodou se ani ve Spojených státech nesetkávají příliš často, proto je dnešní příběh poměrně výjimečný. Bude o chamtivosti, pocitu nedotknutelnosti a lítosti nad vlastním osudem. Já vám mohu jen popřát, aby se vám nikdy nic podobného nestalo. Ve Spojených státech se každý rok stane téměř 20 000 vražd. Průměrně se udává, že jich je každý den kolem 50. Při takovém počtu nedokáží místní média pokrýt a odhalit všechny a do České republiky a na Slovensko se tak dostanou informace jen o zlomku těch nejznámějších kauz. Vyprávět si zaslouží ale i zdánlivě obyčejné případy, které nevyprodávají titulky novin, protože je píše sám život. Toto jsou zapomenuté vraždy. Na úvod videa bych vám chtěl poděkovat za neutuchající podporu, kterou mi svými komentáři dáváte. Velmi si toho cením. Budu rád, pokud mě začnete odebírat, jestli jste tak dosud neučinili. Během zpracování dílů vypiju spoustu kávy, tak kdybyste mě chtěli na nějakou pozvat, můžete tak učinit přes odkaz v popisku na webu Buy Me a Coffee. Cena jedné kávy je zhruba 50 korun. Všem podporovatelům nesmírně děkuji. V popisku najdete také odkaz na web Krimiland.cz. Tam objevíte řadu doplňujících informací k případu, včetně záběrů, které by zde neprošly. A nyní už pojďme na to, proč jste sem přišli. Píše se srpen 2004 a v klidném městečku Strongsville v Ohio se do rodiny Johna Shirley a Natalie Stevens narodí třetí dítě, děvčátko, které pojmenují Mackenzie. John s Natalie vychovávají své děti s veškerou péčí a láskou. Snaží se jim zajistit co nejlepší vzdělání, aby měli předpoklady k dobrému životu. Už od začátku ale malá dívenka pochopí, že jako nejmladší dítě dostává spoustu ústupků a ani za vážné prohřešky nebývá trestána. Milující rodiče v jejím případě často přešlapy tolerují a obhajují. Z Mackenzie proto vyrůstá sice veselá, ale poněkud sobecká a náročná dívka, která je zvyklá, že její rodiče dělají vždy přesně to, co chce a potřebuje. Později spoustu učitelů i spolužáků potvrdí, že bylo vždy celkem milé dítě, které rádo poznávalo ostatní lidi a zkoušelo spoustu činností. Bohužel s přechodem do puberty se povaha a chování dívky začíná rapidně měnit. Přibývají situace, kdy Mackenzie snadno ztratí nervy, když se věci nevyvíjí podle jejich představ. Navíc ze strany mladé slečny narůstá drzé a často nepříjemné chování. To v řadě případů vzejde ve skutečné záchvaty vzteku. Mackenzie je zvyklá, že musí mít vždy poslední slovo a názory ostatních ji příliš nezajímají. Své zájmy staví nad vše ostatní. I proto se v dospívání charakter dívky stává pro její okolí doslova nesnesitelným, ale její rodiče nic z toho nevidí. A když už si konečně něčeho všimnou, například zmíněných výbuchů hněvu, říkají si, že se s Mackenzie musí zacházet s pochopením a trpělivostí. Sami jsou přesvědčení, že z toho časem vyroste. Špatná povaha ovšem není ani zdaleka tím nejhorším problémem, které dívka na střední škole má. Jako řada vrstevníků zkouší alkohol a doslova mu propadne. Do toho začne užívat i další nelegální látky.
Díky kombinaci špatné povahy a zmíněných látek, které bere, se pomalu stává reálnou hrozbou pro sebe i své okolí. Mackenzie je velkou faninkou sociálních sítí, které doslova miluje. Telefon má v ruce každou chvíli a není na něm snad jen v době, když spí. Na své profily ráda uveřejňuje provokativní obrázky, kde je spíše odhalená než oblečená, fotky na níž kouří a pije. Bohužel její přátelé jsou na tom dost podobně. Někteří z nich sprejují, vyvolávají rvačky, popíjejí. Řada z nich je v hledáčku policie kvůli drobným krádežím a výtržnostem. To není moc dobré prostředí pro dospívající dívku. Partička přátel je zřejmě kvůli svému věku od policie vždy pouze slovně upozorňována. To jen posiluje u Mackenzie víru, že jí a jejím přátelům nic nehrozí a mohou si doslova dělat, co chtějí. Dominic Rousseau je taktéž rodákem ze Strongsville, narodil se 24. září 2001. Jeho rodiče Frank a Kristin mají kromě Dominika ještě 6 dalších dětí. Chlapec vyrůstal se 3 bratry a 3 sestrami v milující rodině, kde si sourozenci byli vždy velmi blízcí. Již od útlého věku vyčnívá bystrostí, kterou později využívá ve škole. Učení mu jde jedna báseň, navíc je nesmírně talentovaným sportovcem. Jeho největším koníčkem se rychle stane zdravý životní styl. Miluje pohyb a pestrou stravu. Přestože má 6 sourozenců, nikdo z nich není ochuzen o lásku rodičů, péči a pozornost. Rodiče jsou na své děti mírně přísní. Dobrý prospěch ve škole je pro ně důležitý, protože i oni chtějí svým dětem zajistit dobrý život. Zároveň podporují jejich všeobecný rozvoj a investují peníze do kroužků a podobných aktivit. Dominic je rád středem pozornosti. Má kolem sebe spoustu přátel. Postupem času si uvědomuje, že je vzorem pro vrstevníky, kteří ho znají, a zakoukává se do něj nejedna dívka. Kromě inteligence je důvodem samozřejmě atraktivní vzhled, jenž je podtržen tím, že má italské kořeny. Mladík to má v hlavě srovnané, nikam se nežene a je pro něj nejdůležitější škola. Po přechodu na střední se rozhodne, že se vyhne krátkým románkům a pokud by se měl snad dát s nějakou dívkou dohromady, je natolik zralý, aby šlo o vážný vztah. Po absolvování střední školy se zapíše na místní univerzitu, kde si vybere obor producent muzických umění. Sní o tom, že se dokáže živit milovanou hudbou a jednoho dne se stane slavným producentem. Dominic ve svých 20 letech píše vlastní písničky, hraje na několik hudebních nástrojů a provozuje menší podnikání. Toho dobře živí, jelikož si může dovolit pronajmout byt v dobré čtvrti a koupit si své první auto. Stále přitom vyniká ve sportu a na univerzitě je nesmírně oblíbený jak mezi studenty, tak mezi učiteli. Vypadá to, že má skvěle nakročeno. Je typem člověka, který když si něco usmyslí, tak to dokáže. Přesto zůstává skromný, podporuje své kamarády a sourozence a rodičům dělá ohromnou radost. Nicméně mladému muži osud do cesty postaví někoho, kdo jeho život obrátí vzhůru nohama. V létě v roce 2021 se Dominic a Mackenzie potkají na stejném večírku, kde zjistí, že mají několik společných přátel. Říká se, že se protiklady přitahují a v tomhle případě to platí dokonale. Mladý muž slečnu ihned učaruje, vždyť je to úplně jiný typ chlapce, než se kterými se běžně stýká. Inteligentní, vzdělaný, dobře vychovaný, bezproblémový, navíc dokáže udržovat konverzaci na jakékoliv téma. Mackenzie, která má štíhlou postavu, nápadně se obléká a umí udělat dobrý dojem, se rozhodne, že Dominika prostě musí mít. A upřímně jí to ani nedá moc práce. Znovu rychle dosáhne svého,
protože již na podzim stejného roku se dvojice začne scházet a zakrátko se navzájem představí i svým rodičům. Zatímco rodiče Mackenzie jsou ze slušného chlapce s nadějnou budoucností opravdu nadšeni, ty Dominika mají minimálně smíšené pocity. Jasně, mladá dívka vypadá nevinně, sladce a snaží se na ně udělat dobrý dojem. Přesto jim na ní od počátku něco nehraje. Rozhodnou se to však neřešit, vždyť syn je úspěšný, dospělý a má právo dělat si, co uzná za vhodné. Věří mu a věří jeho rozhodnutím. Jak už jsem zmínil, rodiče Mackenzie jsou šťastní ze vztahu její dívky. Jsou přesvědčeni, že ji pozitivně ovlivní a konečně se odprostí od špatných návyků. Nikdo v té době neměl ani nejmenší tušení, jak tragicky tento vztah dopadne. Zamilovaný pár se začal objevovat všude spolu, drželi se za ruce a otevřeně dávali najevo své city. Zakrátko o jejich vztahu vědělo celé městečko. Netrvá to dlouho a Dominic si začíná všímat zvláštního chování své přítelkyně. Její zdarovité povahy a potřeby, aby všechno bylo tak, jak si přeje. V počátku na to neklade velkou pozornost, svádí to na mladý věk dívky a touhu upoutat. Proto dokonce souhlasí s tím, že až jí bude 18 let, tak se spolu vezmou. Mají velké plány, chtějí opustit malé město a společně dobít to největší, New York. Jenže chování Mackenzie je čím dál více alarmující. Dívka od svého přítele vyžaduje, aby se choval podle jejího uvážení. Když odmítá, udělá ostrou scénu a nevadí to ani na veřejnosti. Záchvaty vzteku mladé slečny jsou ve vztahu čím dál častější. Dominic se to často snaží převést do vtipu, jenže si brzy začíná uvědomovat, že tohle je skutečná tvář jeho přítelkyně. Mackenzie kromě nadávek začíná hádky řešit i napadáním mladého chlapce. Agresivní výpady sice dokáže vykrýt, ale dostává se do fáze, kdy skutečně přemýšlí o vztahu s touto nezralou dívkou. Rozhodne se, že už toho bylo dost a navrhne slečně pauzu, během které si oba mají uvědomit, co doopravdy chtějí. Jenže tohle Mackenzie nechce slyšet. Když od ní odejde, začne mu na veřejnosti nadávat pokaždé, když ho potká. Vulgární výpady má i proti jeho přátelům. Dochází až na nejhorší, kdy svému bývalému vyhrožuje smrtí. Pro mladého muže je to ovšem pouze potvrzení, že se rozhodl správně ukončit tento toxický vztah a dát si od Mackenzie minimálně pauzu. Nicméně mladá dívka nemá nejmenší zájem svého milého opustit a před svými přáteli se chová, jako by se nic nestalo a nadále ho považuje za svého přítele. Volá mu v době, když pracuje, volá mu na večírky, dokonce volá i členům jeho rodiny. Na sociální sítě nadále přidává fotky obou se zamilovanými popisky, jako by to vypadalo, že se nikdy nerozešli. Když jí proto Dominic potká a řekne jí, že je mezi nimi definitivní konec, doslova zešílí hněvem. Mackenzie začne téměř každý den chodit pod okna jeho domu, kde křičí nejrůznější hrozné věci, hrubé urážky a výhrušky. Kromě toho jej sleduje i na sociálních sítích, kde se vytvoří spoustu profilů, ze kterých mu píše, ať už je to na sociální sítě či na e-mail. Stále mu volá a píše otravné SMS zprávy. Dominic je vším naprosto zmatený. Nikdy v životě se s podobným chováním nesetkal. Nejprve se jí snaží vše vysvětlit, poté ji ignoruje, ale nic nepomáhá. Pro jistotu si tak nahraje několik jejich výhružných zpráv, kdyby se náhodou něco stalo. Přesto v té době upřímně věří, že uběhne trocha času, Mackenzie se zamiluje do někoho jiného a nechá ho být. To se ovšem nestane. Dívka začne všem vykládat, že pokud nebude její, postará se o to, aby v budoucnu už s žádnou jinou nebyl. Bohužel mladý muž tato slova nebere vážně, přestože si jeho okolí uvědomuje, že to už nejsou žádné žerty, ale reálná hrozba. Nejčastější výhrušky jsou takové, že Dominika se razí autem nebo ho do auta posadí a společně sjedou ze skály nebo pod přibližující se vlak.
Kromě toho, že každá hrozba zní příšerně, tak každou tuhle akci vypráví tak detailně, jako by to už dávno naplánovala a čekala na vhodnou příležitost. Když si dívka uvědomí, že nadávky a špatné chování ji zpět do náruče chlapce nedostanou, naprosto se změní. Stane se opět sladkou slečnou, šarmantní, slušnou. Přestane svého ex-přítele obtěžovat a místo toho se snaží ze všech sil dát najevo, že si uvědomila své chyby a chce se změnit k lepšímu. S Dominikem začne komunikovat normálně. Poprosí ho, jestli by jí nepomohl s výběrem vysoké školy. Vypadá to, že nejvíce řeší závěrečné zkoušky ve škole a nimrat se ve vztahových problémech nemá čas. Taková změna v chování mladého muže příjemně překvapí. Navzdory všemu má pro Mackenzie stále značnou slabost. Rozhodne se proto, že jí z laskavosti pomůže se zápisem na vysokou školu. Oba se znovu začínají vídat a komunikovat spolu, což vyústí v jejich opětovné sblížení. Dominic pozve Mackenzie na rande, což mladá dívka samozřejmě přijímá. Její ex-přítel vidí změnu v chování a myslí si, že dospěla a bere život i vztah seriózněji. Znovu se do ní šíleně zamiluje a nad tehdejšími prohřešky mávne rukou. Tentokrát mladý pár nespěchá s oznámením, že se opět dali dohromady. Setkávají se převážně potají pod rouškou noci na svých oblíbených místech ve městě. Užívají si vzájemnou společnost a vyhýbají se pozornosti lidí. Když se později Dominicův bratr Angelo dozví o jejich vztahu, upozorní ho, že z toho nekouká nic dobrého. Jenže zamilovaný mladík nedbá jeho slov. Zatímco se chlapec naivně raduje z toho, jakou změnou jeho přítelkyně prošla a dává opět vztahu 100% volného času, Mackenzie ve své mysli dokončuje hrůzostrašný plán pomsty. V té době je šíleně fascinována velkolepou nehodou, ke které by museli přijet všechny záchranné složky. Ve svém volnu proto tráví hodiny a hodiny jízdou po městě a okolí, aby našla vhodné místo pro uskutečnění plánu. Jenže poblíž nejsou žádné vysoké a strmé útesy a čekání na vlak je nepřijde spolehlivé. Jednoho dne Mackenzie náhodně vjede do průmyslové oblasti, kterou má nedaleko od domu. Je to poměrně odlehlé místo, kde nejsou na první pohled žádné kamery. Navíc se na tomto místě prakticky nevyskytují jedoucí auta. Pozornost studentky střední školy upoutá ohromná cihlová zeď a její představivost začíná nabírat na obrátkách. Řekne si, že kdyby ve velké rychlosti narazila do této zdi, bylo by to stejně působivé, jako kdyby dvojice sjela z útesu. Je třeba zmínit, že Mackenzie plánuje při této nehodě zemřít společně se svým milým, aby byl jejich příběh vyprávěn lidmi ve městě a nikdy se na něj nezapomnělo. Dokonce se s tímhle plánem svěří nejlepším kamarádkám, jenže žádná z nich tomu nechce věřit a všechny to mají za bohapusté plácání. Na konci července 2022, necelý týden před dosažením plnoletosti, Mackenzie navrhne svému příteli, aby dvojice navštívila nadcházející večírek, pořádaný jejich společnými přáteli. Byla by to podle ní ideální příležitost pobavit se a odpočinout si od běžných starostí. Navíc se to zdálo jako dobrá akce, aby dali všem najevo, že jsou opět spolu. Dominic věří v upřímnost citů své přítelkyně a proto radostně souhlasí. Akce je naplánována na sobotu 30. července. Dominic a Mackenzie přijdou na večírek ruku v ruce, usmívají se a vypadají naprosto šťastně. Okamžitě zaujmou zraky ostatních a stávají se středobodem večírku. Jejich přátelé jsou potěšení tím, že jsou opět spolu a že mladá slečna konečně dospěla. Po celou akci se pár nadšeně fotí, baví a bez ostychu si především projevují city. Nikdo v tu chvíli netuší, jak tragický bude mít celá party závěr. Dominic i Mackenzie spolu popíjejí
ale nechtějí to přehánět, protože se domů budou vracet autem. V nestřeženém okamžiku si mladá slečna vezme nelegální látku, nejspíše na kuráž a aby si na poslední chvíli svůj strašlivý plán nerozmyslela. Nad ránem se mladý pár se všemi rozloučí, těší se na další shledání a míří k zaparkovanému vozidlu. Když už jsou skoro u něho, vyběhne z domu Davion Flanagan, Dominicův kamarád. Zeptá se, zda by ho mohli odvést domů, přičemž Mackenzie se snaží namítat, že mají vlastní plány, ale její přítel v tom nevidí žádný problém. Davion proto nastoupí na zadní sedačku, Dominic si sedne před něho a oba se vesele baví. Auto za chvilku nastartuje, pomalu odjíždí z místa konání večírku a vyrazí na svou poslední cestu. Mackenzie řídí po Main Street, kde dodržuje všechny předpisy a snaží se nevzbuzovat pozornost. Je natolik pečlivá, že zastaví na semaforu, přestože je silnice naprosto prázdná. Opět začíná zvažovat svůj plán. Všímá si, že jsou dva mladí muži ve vozidle nepřipoutaní a podřimují. Rozhodne se, že jestli ten plán opravdu uskuteční, zajistí si větší šanci na přežití. Než opět ze stopky vyjede, jednou rukou uchopí pás a kolem svého těla ho potichu nasadí. V tom okamžiku se šlápne pedál až na podlahu, auto se rychle rozjede do vysoké rychlosti, přičemž Mackenzie prudce zabočí na špatně osvětlenou vedlejší silnici. Osádka vozu se pochopitelně vzbudí, jenže rozespalí po párty pořádně nechápou, co se děje. Mackenzie míří ve 160 km rychlosti do průmyslové zóny. Těžko říct, co se v tu chvíli honilo oběma chlapcům hlavou. Mackenzie křečovitě drží volant a stále má nohu na plynu, přestože auto už nemá jak zrychlit. Nasměruje ho do cílové zdi a čeká na náraz. V neděli nad ránem poklidný spánek obyvatel malého městečka naruší obrovská rána. Na místo běží jedna žena, která bydlí poblíž a děsivý zvuk uslyší. Už z dálky cítí kouř a když přijde blíže, uvědomí si, jaké hrozné události je svědkem. Rychle vyběhne zpět do domu, odkud zavolá záchranku. Zdravotníci se zakrátko dostanou na místo nehody, jenže oběma mužům již není pomoci. Dívka vypadá, že má štěstí více. Zachránili bezpečnostní pás a airbagy. Mackenzie je v bezvědomí, nohy má zaseknuté ve zničeném voze a ven tak musí dostat až hasiči. Záchranáři vidí, že dýchá a puls má jasně hmatatelný. Po vytažení z vozu je dívka rychle převezena do nemocnice, kde je okamžitě operovaná. Má řadu těžkých zranění. Kromě zlomenin jde o vážné poškození některých orgánů. Krevní testy prokážou, že řídila pod vlivem alkoholu a omamných látek. Lékaři později oznámí, že to jí paradoxně pomohlo zachránit, neboť neutrpěla šok, kterému by podlehla, zatímco byla pomoc na cestě. Policisté si zpočátku myslí, že mladá dívka pod vlivem látek prostě jen nevěděla, co přesně dělá. Verze o klasické nehodě ovšem padla i hned, protože chyběly brzdné stopy. Čeká se proto na to, až bude Mackenzie schopná výslechu. Zatím je po složité operaci v bezvědomí na jednotce intenzivní péče. Nicméně poté, co se vzpamatuje a uvědomí si, co provedla, začne vzlikat a vylévat své srdce službu konajícímu personálu nemocnice. Doktorovi kontrolujícímu její stav se přizná, že dozdivěla úmyslně ve vysoké rychlosti, aby zbavila života svého přítele. Také dodala, že přitom chtěla ublížit stejně i sobě. O Davionovi mluvila jako o náhodné oběti, která si za to může sama, protože s nimi chtěla odjet z večírku. Doktor její slova v první chvíli nebere vůbec v potaz. Usoudí, že je pacientka vlivem utišujících léků v jiném světě a vzpomínky se jí pletou dohromady. Ten stejný doktor ale potom nechápe, že přivolaným policistům dívka vypovídá, že si nic nepamatuje a že neví, jak se Davion dostal do auta. Minimálně tohle mu přece prozradila správně.
Policistům se svěří s tím, co od mladé dívky před pár dny slyšel, a ti se rozhodnou verzi o rozšířené sebevraždě pořádně prověřit. Kamery ve městě prokáží, že až do odbočky k průmyslové zóně jelo auto naprosto předpisově. Když se dívají na záznamy před nehodou, všimnou si, že do této průmyslové zóny jezdila Mackenzie poměrně často. Její auto a tvář poznala řada zde pracujících lidí. A konečně na řadu přišly také výpovědi známých dívky, kteří policii uvedli, jak hrozné výhrušky měla mladá slečna ke svému příteli. Mezitím dojde k propuštění pacientky do domácího léčení. Ta se okamžitě vrátí zpátky do svého bezstarostného života, až je okolí udiveno tím, jak klidná po hrůzné nehodě, při které přišli o život dva mladí muži, je. Mackenzie nemá žádné výčitky a je si jistá, že jí její děsivý skutek projde. Opět začne publikovat provokativní fotky na sociální sítě, chodí na párty a baví se s přáteli. Začne žít skutečně naplno. Ještě v září stihne na vozíčku koncert své oblíbené kapely, kde se nadšeně s kamarádkami fotí, popíjí a baví se. O měsíc později zase slaví Halloween, oblečená v předem připraveném kostýmu. Dokonce navazuje nové známosti. Pocit viny nebo nějakou lítost u ní nikdo nevidí. 4. listopadu 2022 pro ní bezstarostný život končí. Mackenzie putuje do vazby, kde čeká 3 měsíce na soud. Policisté v mezičase shánějí další důkazy, aby se jejich rámec kompletně uzavřel. U soudu dívka několikrát změní výpověď, nejčastěji tvrdí, že si nic nepamatuje kvůli výpadkům paměti. Tohle je ale prokazatelná lež. Její rodiče, zejména matka, stojí plně na její straně a prosí soud o shovívavost. Oh God, Andrea, I'm so deeply sorry. I hope one day you can see I would never let this happen or do it on purpose. I wish I could remember what happened. I'm just so sorry. I'm heartbroken. I love Dom and Davia. We were all friends and Dom was my soulmate. I wish I could take all your pain away. And I'm so sorry. And to my family, thank you for the support and all the love you guys give. Thank you for fighting with me. I love you all so much. A failed suicide attempt is not a defense to murder. And even in a murder-suicide attempt, when the perpetrator executing the plan survives, the other death or deaths are still murder. There's only one person who's responsible for the pain of everyone in this room, and that person is you, Mackenzie. Mackenzie byla 21. srpna 2023 shledána vinnou ve všech bodech obžaloby. Protože měla v době činu 5 dní do plnoletosti, byla souzena jako mladistvá. Výsledkem je trest odnětí svobody na doživotí s možností podmínečného propuštění po 15 letech, kdy jí bude 33 let. Obě strany byly s verdiktem nespokojené. Rodinní příslušníci zesnulých chlapců uvedli, že budou usilovat o přezkoumání případu za účelem zvýšení trestu. Rodiče dívky a její právník naopak považují trest za přísný a ihned se odvolali. Trest nebyl do dnešního dne nijak změněn. Soudkyně k tomu uvedla, že nevěří tomu, že by byla Mackenzie po 15 letech propuštěná na podmínku. Podle jejího názoru nikdy nelitovala skonu chlapců, ale vždy jen sebe. Proto si myslí, že nyní má dostatek času přehodnotit, co hrozného spáchala.